Příběhy lásky. Příběhy lásky jsou písnička o tom, že vztahy a láska jsou vzácný. Chtěl jsem udělat trošku takovou McElmourovku, ale nevěděl jsem, že z toho vznikne, že když si to poslechneš, tak si nebudeš muset týden sladit kávu. Ne. Nová věc. Ale je to furt lepší než ten předchozí edit, ne? Hej, víš, jak každý rapper, brášku, má takový ten rap, jak p***a ty b***čis? Jau. Nebudeš mi absolutně věřit, co se mi podařilo, protože celá ta písnička je pravdivá. Obsahuje dva příběhy. Ten první příběh, tak popisuje mého kamaráda, který měl přítelkyni a ta přítelkyně po něm fakt neustále šlapala, aby vydělával víc peněz, aby prostě vymakal víc peněz, lepší byt, lepší auto, lepší, já nevím, korálky, všechno. Můj kámoš jí měl ale fakt strašně rád, takže se fakt snažil se splnit každý její přání. No, potom, když se rozešli, protože už prostě nestíhal dávat, tak vznikla taková zajímavá situace a to je, že si z toho odnesl takové PTSD a bál se v každém novém vztahu, do kterého vstoupil, že se stane to samé. Začal chodit s holkou, pořád se jako snažil to hrát, jakože ty peníze má a pak jednoho dne prostě breaknul před ní, už spolu byli deal a prostě jí řekl, jak je to na rovinu. Řekl jí, hele, já se prostě bojím, že ti nebudu stačit, protože jsem byl zamilovaný do holky, snažil jsem se pro ní dělat všechno, ale prostě to nestačilo, ta holka mě opustila, já jsem prostě z toho byl špatný a mám strach, že s tebou to bude to samý. Ta holka se podívala do jeho očí a řekla mu, hele, víš co, je mi jedno, kde budeme, hlavně, že budeme tam spolu. To je real příběh. Druhý příběh mi pravděpodobně asi absolutně nebudeš věřit. Protože v Kanadě tak se potkala muslimka a Korejec a ti se do sebe zamilovali. Z jedné strany tak byl problém s vírou a z druhé strany tak byl problém s tradičním korejským způsobem života, kde vlastně ke Korejcovi patří jenom Korejka. Jenže tihle dva se do sebe zamilovali a rozhodli se, že prostě pokud ta rodina bude stát v cestě, tak na rodinu oba dva kašlou a prostě budou jenom spolu. A ty si teďka říkáš, že to zní až moc neuvěřitelně, že? Problém ale je, že ono to vážně takhle bylo. Dokonce jí jel představit a rodiče se rozhodli, že ji nechtějí poznat, takže pak jeli smutný v autě, ona prostě se na něj usmívala a říkala, že to aspoň zkusil. Narodilo se jim dítě spolu a na svatbě opravdu nebyl nikdo. A teďka ti strašně vrtá hlavou, jak je možný, Damiane, že tohle to víš? Jak je možný, že víš tolik informací? Protože oni to všechno mají zdokumentované na YouTube. A právě teď ti tady ukážu kousek toho příběhu, který byl inspirací pro příběh lásky číslo 2. Hey guys. So we're in the car. We're about to head to Justin's parents' place. And for the first time together. Yeah, he's gonna introduce me. We're probably gonna get some anger our way, but wish us luck. Okay, let's back up. That's all I've been waiting for. Let's get it over with, boo. Honey, this is just Rosie's idea. We don't have to do this. Fine, if we're not getting in, I'm going in. No a to jsou oba dva příběhy lásky a ten třetí příběh lásky tak může být třeba právě tvůj. Protože vztahy jsou vzácný, když můžou oni, tak ty můžeš taky. A včera se vzali, tak ty můžeš taky. Tak si to užij. Jednou mi kamarád vyprávil příběh, který bys měl znát. Rodina chudá s holkou 2 roky,
vážně jí měl rád. Práce prej OK, ale ona si přála, aby začal víc vydělávat. Tak místo školy a volného času všechno, co měl, jí začal dávat. Hodinky, prsteny, kabelky, šperky, že prý to měla ráda. Mobily, notebooky, šaty pro modelky. Asi začínáš chápat, pak se jí znelíbil byt. No tak začala pátrat. Začaly hádky v momentech, když přestal nebo už nestíhal dávat. Pak našel se jinou, pořád dřel jako blázen. Zase měl ten strach, že ztratí další vztah. Pak našel se jinou, a když řekl jí pravdu, řekla mu uprostřed sporu, je mi jedno, kde budeme, hlavně, že budeme tam spolu. To jsou příběhy lásky, tak pro všechny blázny. Vaše vztahy jsou zásy, když můžou oni, tak ty můžeš taky. To jsou příběhy lásky, tak pro všechny blázny. Všechny ty vztahy jsou zásy, když můžou oni, tak ty můžeš taky. Další příběh viděl jsem možná stejně jak ty z videí. V Kanadě našel se pár, co vypadá jak případ s Romea z Julí. Rodiče ženy křičeli, jen muslima přivedeš domů. Rodiče muže křičeli, jen Korejku přivedeš domů. Asi tolik k tomu. Nedostaneš svolení a basta, nezajímá nás láska, tak tu svatbu zastav. Vychovali jsme tě správně, tak tady teď nedělej blázna, říkala máma, když pak dveřma práskla. A na druhé straně zase vadila víra, tak se rodiče dcery doslova začali zříkat. Tam, kde v srdci byly rodiny, jen zůstala díra. Možná, že začínáš chápat, co se tady snažím říkat. Na svatbě nebyl z nich nikdo, i když zdá se to smutný, přední lavice prázdný, kdyby mohli nic by, ale nevzali zpátky. Na svatbě nebyl z nich nikdo a bylo to vážný, stejně však hvězdým svítěj, když tohle zpívám, už mají narozený dítě. To jsou příběhy lásky, tak pro všechny blázny. Vaše vztahy jsou zácný, včera se vzali, tak ty můžeš taky. To jsou příběhy lásky, tak pro všechny blázny. Všechny ty vztahy jsou zácný, když můžou oni, tak ty můžeš taky. Třetí příběh bude jenom tvůj, i když občas máš chuť to vzdát. Věř mi, vážně přijde konec dnu, kdy se cítíš tolik sám. Třetí příběh bude jenom tvůj, jen se o něj musíš rvát. Třetí příběh bude jenom tvůj, věř mi, bude se o něm psát. No a nebo si koupíš psa. To jsou příběhy lásky, tak pro všechny blázny. Vaše vztahy jsou zácný, když můžou oni, tak ty můžeš taky. To jsou příběhy lásky, tak pro všechny blázny. Všechny ty vztahy jsou zácný, když můžou oni, tak ty můžeš taky. To jsou příběhy lásky, tak pro všechny blázny. Vaše vztahy jsou zácný, včera se vzali, tak ty můžeš taky. To jsou příběhy lásky, tak pro všechny blázny. Všechny ty vztahy jsou zácný, když můžou oni, tak ty můžeš taky.